Dnešní utkání proti Havlíčkovi Brodu, je tady ve Žďáře strašně vypjatý, je to obrovský derby, jak jsi to viděl ze svého pohledu? No tak určitě bylo hodně soubojů, bylo to rychlý, hodně střel a fanoušci proti sobě a myslím si, že to mělo náboj a derby jak má být. Ty jsi byl delší dobu teď nemocný a vrátil se po čase si zachytat. Dneska tam byly fantastický zákroky, to nebyly 100%, ale tisíciprocentní šance, co si vychytal. Je to tak? Tak něco málo tam bylo, no, ale taky mě strefovali občas a to k tomu patří. No. Já se soustředím na tréninku teďka, protože jsem dlouho, říkám, nechytal a byl jsem 8 měsíců zraněný, tak teď jdu trénink od tréninku, zápas od zápasu a pak se to takhle projevuje, no, na zápase. Takže se dá říct dvě hvězdy zápasu, to byl ty v brance a vpředu Duše, který dával hat-trick, čiže je to jako derby, čiže obrovský napětí, který tam bylo a ty tři body jsou strašně důležitý. Tak určitě my teďka potřebujeme každý bod proti každému, vlastně, když to tak blbě řeknu, tak derby vlastně pro nás je každý utkání, protože potřebujeme každý body do tabulky, aby jsme se dostali do playoff a musíme od zápasu a jak jste říkal, že jsme byli hvězdy. Já si myslím, že teďka už podáváme třetí zápas, i když jsme ten první prohráli s Kopřivnicí, tak podáváme dobrý výkony teďka a vlastně já občas něco chytím, Duša tam dá góla nějakýho a to má být, je to týmový sport, není to individuální.